Dobrý den, jmenuji se Roman Reiner, jsem zástupce firmy Spirit Bike, prodáváme elektrokola posledních asi 7 let a pro letošní veletrh jsme si připravili jednu novinku, tím je lehké elektrokolo. Snažili jsme se vyrobit elektrokolo, které bude mít maximálně 15 kg, což se nám povedlo. S tímto kolem je možné jednoduše manipulovat, má zadní 250W motor a malou Lion baterii 6A s dojezdem maximálně 20 km. Tohle kolo je určené, říkáme mu office bike, je to pro využití pro, já nevím, řekněme, dojedu na Černý most autem, v obleku nasednu na kolo, dojedu do kanceláře, tím, že to kolo má pár kilo, vezmu si ho, připíchnu si na nabíječku a večer se můžu vrátit zase na kole. Je to single speed, není potřeba na to přehazovačka, standardně 3 stupně přípomoci a v barevné variantě, v bílé verzi a v černé verzi.